Hledáte byt na skvělém místě s výhledem do přírody? Hledáte velký byt, kde je klid, spousta světla a opravdu na vše dostatek prostoru? Tak jste na správném místě. Vítejte v domě se čtyřlístkem. Tento dům totiž leží v jedné z nejlepších lokalit, těsně u břehu slepého ramene Labe a s výhledem do největšího parku v Pardubicích. Navíc brzy se kousek od domu otevře nový park s názvem Lonkovka. Ten bude mít kavárnu, venkovní tělocvičnu a místo pro pikniky i grilování. Dům je bezbariérový, má dostatek místa na parkování, vaše děti cestou do školy nemusí přecházet hlavní silnice a příjemnou procházkou jste za 10 minut ve městě. No není to paráda? Samotný byt má úctyhodných 102 metrů čtverečních. Má plovoucí podlahy a na chodbě zátěžové lino v barvě dřeva. Místa je tu opravdu dost a navíc dva pokoje mají vlastní lodžie. Třetí pokoj ukrývá šikovnou šatnu, která vám rozšíří úložné prostory. Zděná koupelna je po rekonstrukci a najdete v ní vše, co potřebujete. A toaleta, ta je skutečně prostorná. Stejně jako vstupní chodba. Centrem domácnosti je vždy kuchyň. Ta má 17 metrů čtverečních a je z ní přehled po celém bytě. Dál záleží na vašich potřebách. Můžete si ponechat velké skříně nebo zde vybudovat dle dnešního moderního trendu obytný pokoj s kuchyňským koutem. Nechcete mít dřevěná okna? Můžete mít plastová. Dům vám na ně přispěje. On totiž velmi dobře hospodaří. Tak například fond oprav u takto velikého bytu je opravdu nízký. Přitom je zde téměř vše nové. Dům má nové vchody, střechu i stoupačky, renovované chodby a luxusní nákladní výtahy. A co říci na závěr? Prostě přijďte se podívat na byt, který vám budou všichni závidět.